Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u druhého dílu pokračování na hru Planeta 2417/ETA. Určitě dejte like, odběr, budu za to moc rád, protože když dáme na konci roku 200 odběratelů, vydám speciální merch v Robloxu. Tak můžeme jít na to. Budeme moc jít na to. Tak a můžeme jít rovnou na to pokračovat. To jdeme najít papír. Máme tady lokace už nějaký, ale my jdeme prozkoumat další lokace. Doufám, jo, vracíme se. Jo, ale tak. Tak, kde mají hledat teda? Nejdřív tady nahoru teda. A se v tom nějak zorientujeme. Tak, tady nic není tady. A já se těšila, že si tady zaopsám jak na měsíci. Tak. Jdeme koukat každopádně. Aktuální teplota, -70 stupňů Celsia. Ha, jo, to asi není úplně na spaní pod čirákem. No, tak už půjde. Tohle bude prkačka. Rovná se další kus kometky. Jasný jako facka. Jdem. OK. Tak to bylo dobrý. Já to dám. Já to total zkazil. OK. Yes. Bravo! Tímhle tempem dáme tu rozlámanou kometu dohromady, co bydu... Tak a já to tady chtěl prozkoumat. Jestli tady něco není. Ale vypadá to, že jo, je to něco. Třídění. OK. Co koukneme tady? Nic to není. OK. Tak. Teď jdeme. OK. Tak koukneme tam a snad tam něco najdeme. Tuhle. Wow, prima nález. Plast, máme plast. Tak a teď ještě najít popelnici na plast.
Tak jdeme na to. Najdeme ji pak. Protože teď prozkoumáváme. Tak tady už máme hotovo. Ale proč si nezahrát jen tak pro radost? Protože my chceme domů. Odpadky do vesmíru nepatří, to si dobře zapamatujte. Čekej. Tak... Tak jdeme sem. Já jsem teď zblblej. Čekej, teď jsem tady. Tady na mě vyskoč. Čekej. Počkej. Jo, takže teď půjde jenom rovně po téhle cestě. OK. Hele, pla, je další papír. Hele, další sklo. Vidíte, kolik toho najdeme, když se v tom orientujeme. Hele, další, vidíte? Tohle vezmeme a šup s tím do popelnice na sklo. No, Ada. Snad to stihneme zpátky. A tohle hezky vezmeme a hodíme do popelnice na papír. Než bych to tady prozkoumal, než půjdeme dál. Vidíte? Uklidováče ta prka, hlásí další nález. A teď už tady asi nic nebude. Tak jo. Ne, něco jsem neviděl, asi jo, neviděl. Tak aspoň se projdem. Lišejníky tu nerostou a severku jen tak nenajdeš. Ale naštěstí je to malá planetka, takže se nestratíme. Tak teď to půjdem prozkoumat tady. Tak. Máme další plas. Uklidováče ta prka, hlásí další nález. To mě zavede na tu velkou mapu. Ale mince, šup s ní do skafandru. Tady jsem ještě nebyl. Me, a hele, další sklo. Tohle vezmeme a šup s tím do popelnice na sklo. Tak. Koukneme se tady a další papír. Tak. Vytřídíme jim tady ten nepořádek, že budou valit bulvy. Počkej. Já tam mě se bude na tu velkou část. Já mám pocit, že asi máme hotovo. Půjdeme tudy. Tak. Další lokace odhalena. Tak. Já tam zajdu za chvilinku. Jenom odevzdám věci. Další spinčík. Tak. Tady to je. Tak tady máte. Díky za souřadnice.
se. Tak, a teď už jenom poslední. Myslím teda, že to bude poslední. Tak tady máte. Další lokace odhalena. No, plast ještě budeme potřebovat. Zadarmo nám nic neřekne. Nejdřív musíme splnit svůj část dohody a vytřídit odpad. Počkej. Ještě jsem nebyl tam. Tak mám pocit teda, že jsem tam nebyl. Pomůžeme jim tu uklidit. Najdeme komatu a pak tak. Se zadá zahrajem. A získat psychiku z komatky, co ty? Jo. My jsme velký věce spojeva. Málo strašně. Musíme spojovat víc. Přesně takhle. OK, tak tohle 100% nevyhrajem. No tak to nedáme. No tak to teda ne. OK, yes, na. Jo? Rebem, dáme tu rozlámanou kometu dohromady, co by dům. Rebete? Ne. Máme 3 kousky komety. A já bych chtěl najít ten poslední plas. Dáme. Já jsem připravená vyhrát a získat další. Jo. No. Nemůžu to ještě dát zpátky? Asi ne. Dvanáct žula. Nevidím tady nic ještě. Není tady ještě něco. Ne. Dvě žele nám zbývají. A to je tady to a tady to. Tak jak na to? Ne. No tak to nepůjde. Musím zničit ty dvě žile. To jsem si moc nepomohl. Tak.
poslední to musím dát. Prosím. Na. Hej, tak to na. To na. No to. Yes! Čtvrté. No, ani nápad. Čtvrté a devátý. Teda. Mám čtyři. Já jsem připravená vyhrát. Já dám poslední plas. Co ty? Lidi, doufám, že se vám toto videíko líbilo. Já se s vámi loučím a zatím čau. Yeah.